Vítám vás u dalšího videa ze hry Hearts of Iron 4 a je tady pokračování za naši čínskou říši. Takže ze všeho nejdřív rozhýbeme čas a podíváme se, cože bude vlastně dnešní plán. Dneska budeme pokračovat v dobývání střední Ameriky, to znamená tyhle ty menší státy, u kterých asi bude ten největší problém vůbec ospravedlnit tu válku, než je potom dobít, že jo? Dobít je půjde asi hodně lehce, ale než se nám ospravedlní válka, no to bude trvat dlouho. Přesuneme k ním našeho tankového velitele se svýma tankama a začneme teda prvním státem, který tam tady stojí v cestě, takže chceme ho dobít, ano. A jdeme na to, bude to trvat 125 dnů, takže rovnou dáme i na ten další, na Honduras. To bude trvat 240 dnů, no pořád ještě to vychází jakž takž výhodně, no další zatím dávat nebudeme, to už by bylo dost nevýhodný. Uvidíme, na který státy se dneska dostaneme. Asi se nám teda nepodaří dostat se až k našemu území, k našemu panamskému průplavu. Císař je rozhněván guatemalským vystupováním, ano. Guatemala skončí jako první z těchto států. Teď se ale nabízí otázka, komu tohleto území přiřadíme. Buď přímo pod nás, a nebo pod Venezuelu, která už má vlastně jedno území tady. Ale asi bych to spíš vzal přímo pod Čínskou říši, až po tu Panamu. A od Kolumbie dál už bychom to mohli dávat Venezuele, to si myslím, že bude úplně ideální. Do komentářů jste mi teda psali, abych tak nějak anektoval Indii nebo Siam, a nebo hlavně Koreu, protože správně jste někteří z vás upozornili, že mezi národníma zaměřeníma máme pořád ještě něco, co je právě proti korejskému guvernorátu. Samozřejmě máme tady další události ohledně toho, že se připravujeme na válku. Máme tady totiž zabezpečení poloostrova. Což si myslím, že bude úplně ideální, takže vlastně dneska zničíme i Koreu. Ano, vyhodíme ji z frakce. Ano, země, kterou vyhodíte, vám to může oplatit. Toho bych se až tak moc nebál. Myslím si, že to nějak zvládneme, protože hnedka dáme zabezpečení poloostrova. V našem nejlepším zájmu je, aby korejský poloostrov již nikdy nebyl obsazen nepřátelskými silami. Ano. Když si teda Korea byla náš dobrý spojenec, ale teďka už je na čase, aby se přidali přímo pod naši říši. A vlastně i další státy začneme už přiřazovat pod naši říši. Dneska bychom právě mohli ještě tu Indii, Siam teda ještě necháme, ale Indii bychom mohli dneska anektovat, když bude všechno podle plánu. Teďka ale potřebujeme přesunout nějaký jednotky právě na tu Koreu, takže táhneme si tam 24 moderních tanků, nebo 24 divizí moderních tanků samozřejmě. Samotných jenom 24 tanků by asi nestačilo. Takže jedeme sem do přístavu. Takže vlastně my ospravedlňujeme válku teďka na 3 státy najednou, protože až doděláme tohleto národní zaměření, tak hnedka můžeme napadnout Koreu a to bude vlastně jako úplně první. Samozřejmě můžeme přizvat zpátky do frakce a přestože jsou na nás teďka docela naštvaný, tak by to přijmuli. Proč by to přijmuli? Korea má na nás dobrý názor a zároveň mají strategické důvody spojit se s Čínskou říší plus 718. To je úžasný. No, dobře. Musíme bojovat za naši věc, ano. Tak, kde pak máme naše tanky? No, asi to ještě chvilku potrvá, než přijedou. Taky bychom mohli stavět nějaký další továrny. Aha, tak my dneska ještě budeme muset opravovat všechno, co je poškozené. My jsme to minule ještě všechno neopravili. Nevadí, tak dneska na tom zapracujeme a snad se nám podaří opravit všechny továrny, veškerou infrastrukturu, doky, radary, letiště, no prostě všechno, co potřebujeme opravit. Mezitím se nám teda úspěšně ospravedlňuje válka na 3 státy. To jsme udělali hodně dobře tohleto. Já konečně teda vím, že jste mi už před nějakou dobou psali, abych Koreu obsadil. Konečně se dočkáte, konečně Koreu obsadíme. Ale měli bychom si dát pozor, protože oni určitě nebudou až tak slabí, přeci jenom doteď byli vlastně pod naší ochranou. No tak ale přeci jenom nějaký letadla budeme nad hlavním městem potřebovat, takže něco tady musíme nechat. Kolik má Korea letadel? 3000 až 6000. 54 až 102 divizí, no. Ty letadla bychom mohli porazit. Myslím si, že celkem bez problému, akorát na to budeme potřebovat víc proudových stíhačů. No a bohužel tím, že jsme porazili Ameriku, tak tady máme asi spousty stíhačů, který tady opravdu nechceme mít. A i spousty dalších letadel, který tady nechceme mít, protože tady akorát zbytečně překážejí.
Možná bychom potom mohli zase nějaký odmazat. Kdyby to trošku pomohlo. Tak výborně, takže nad Koreou bude bojovat 5000 našich letadel. Což si myslím, že vzhledem k tomu, že Korea může mít maximálně 6000 letadel a my máme hodně kvalitní letadla a hodně dobrý piloty, tak to bude znamenat vítězství pro nás. Máme hotový státní zaměření zabezpečení poloostrova. Takže teďka potřebujeme ještě opravy. Samozřejmě, že potřebujeme, takže si tam vrátíme opravu budov. Ale zároveň už máme volný další civilní továrny, takže můžeme dát i něco nového stavět. No a já si myslím, že je na čase postavit další syntetický rafinérie, abychom byli schopni vyrábět si ještě víc surovin. Samozřejmě i tady. A tady. A vlastně můžeme i v Indii, protože to území nám velmi brzy připadne. Tak, už jsou tady naše jednotky, nebo pořád ještě ne? Už tady jsou, výborně, takže rychle se rozestavěj. Náš generál, který to bude mít na starosti, si rovnou připraví válečný plán, který povede až sem. Nebo spíš plán útoku. Tenhle velitel je krutý vůdce a zároveň důstojník obrněnců. A má z 54% pancéřového velitele. No, doufám, že tady se třeba něco teďka přiučí. Vyhlášení války. Jdeme na to. Čínská říše vyhlašuje válku nezávislému guvernorátu Korea. Dáme si tam čtvrtou rychlost, radši jenom, protože přeci jenom Korea je silná, podívejte, dokonce oni zaútočili jako první proti nám. Což je docela překvapivý. Letecky samozřejmě teda vítězíme. Už není asi až tak překvapivý, no teďka, když oni už si vyzkoušeli, že naše tanky jsou opravdu velmi silný, tak je na čase udělat menší protiútok. Uvidíme, jestli Korejci jsou schopní tohle to zastavit. No a taky máme ospravedlnění válečného cíle proti Guatemale, takže i do té se můžeme brzy pustit. A teďka bych se to rád pohlídal tady. Korea má nějakou armádu. Měli se radši rovnou vzdát. Takhle budou zbytečně velký ztráty na životech. No a podívejte, jak náš generál se velmi rychle učí. No, tak tohle to bude na dalšího pancéřového velitele. Každou chvíli 98%, 99% a je to tam, pancéřový velitel a k tomu přihodíme ještě experta na pancíře, když už má ty moderní tanky. A samozřejmě taky kolikátá schopnost? Pátá schopnost. A i ta se mu zlepšuje. Tak pozor, ještě tady doražme, co tu máme všechno. Počkat, hlavní město ještě ne. Obsaďte ještě ostatní území. Ano, náš císař pracuje na ospravedlnění války proti dalším státům. No a myslím, že jsme právě Koreu úplně odzbrojili. Zbyla jim jedna divize. A ztráty na životech jsou skoro 2 miliony. My máme ztráty na životech 3 tisíce. To jsou tak absurdní čísla v tomhletom. Porovnejte si to, to je šílený. To byla asi moc krutá válka z naší strany tohleto. Ale ještě tam mají moderní tanky, takže... Aha, moderní tanky bez tanků, to jsme tady naposledy měli při válce s Rumunskem. To už je docela dlouho. Tak už nemají ani ty tanky. Výborně, Korea má v tuhletu chvíli 0 divizí. Tak je doražte. Tohle to je naše. Korejský poloostrov konečně připadne pod Čínskou říši. Trvalo to dlouho. Ano, dobití. A samozřejmě i Jižní Koreu. Skvěle. Takže to bychom měli. Nezávislý guvernorát Korea byl anektován. A teď pokračujeme dál. Na tady ten stát, který tu už na nás čeká. O ten se teda bude starat náš nejlepší tankový generál. Takže věřím tomu, že tohle tu bude velmi rychlé obsazení. Proti nám stojí kolik divizí? 5 až 6. Tak se ukažte. Rozhýbeme čas. No a samozřejmě okamžitě vlastně obsazujeme i hlavní město. Tohle to bylo velmi rychlé. A je to. Republika Guatemala se vzdává. Skvělé zprávy. Získali jsme teda spousty vybavení. Takže i to si odklikneme. No a proč tady nemáme ještě přerozdělení? Někdo by se k nám chtěl přidat. El Salvador by se k nám chtěl přidat, to je ten stát tady ten malinkatej, který má 27 divizí.
28 až 42. Ten nejmenší stát tady ze všech. Dobře, to je docela zajímavý. Tak, náš generál teďka teda připraví armádu tady, protože tohle to je další stát, do kterého za chvíli půjdeme, ale i do toho El Salvadoru půjdeme taky. Teď už spojence nebereme. Jedině, že by sami nabídli, že chtějí být loutkovým státem, a to bohužel myslím, že ani nemůžou udělat. Tak, území obsadíme. Přímo pro nás teda. Výborně, a pokračujeme na další státy, který musíme zničit. Teda na tomhletom území máme 23 moderních tanků, to je docela dost. Nemůžeme dát ofenzivní linii? Dobrý, už můžeme, super. Teďka zautočíme sem na Honduras a potom El Salvador. Přičemž teda Honduras bude už za chvilku, no. Salvador bude trvat trošku díl. Mají nějaký námořnictvo? Asi ne, že? 12 lodí! A jedna loď, tak mají námořnictvo! To ovšem úplně mění naše plány, protože v tom případě využijeme naše loďstvo k tomu, abychom si trošku zatrénovali. Jo, myslím, že to bude ideální. Trošku si zatrénujeme. Pojďme naše lodě dohromady. Myslím, že tohle to by mohlo na jejich loďstvo stačit. A dáme tam tohletoho generála, který sice se neukázal dřív jako zrovna moc úspěšný, a proto vlastně taky má na starosti jenom 11 lodí. A pošleme ho tam. Takže přesuneme se tam přes panamský průplav, který plně ovládáme my. Máme volné civilní továrny, což znamená, že je na čase zase vylepšit infrastrukturu. S tím, že tentokrát pomůžeme našim spojencům v Evropě, pomůžeme České říši. Vím, že o to už jste si taky psali pod některým dílem, abychom jim pomohli, takže jim pomůžeme trošku výstavbou, samozřejmě i Rakousku. Když tam budou mít lepší infrastrukturu, tak budou rychleji pohybovat svýma jednotkama přes to území, budou získávat víc surovin a zároveň samozřejmě taky budou moct rychleji stavět nějaký továrny na tom území, tak jak budou sami potřebovat. Dobrý, všechno je nastaveno, jak by mělo být, ještě si teda odklikneme pár věcí, které nám tady v tuhletu chvíli překážejí, úplně zbytečně už, protože to je třeba z minulý války ještě. Výborně, náš císař opět tvrdě pracuje. Taky jste si psali do komentářů o to, abych vylepšil palubní letadla, což teda musíme hnedka zkontrolovat, jak to vlastně je s nima. Jaký my máme? Palubní stíhač MK1. Já se obávám, že my už je vylepšený máme. Tak ne úplně, ještě by šli trošku vylepšit. Takže na tom zapracujeme. No, už se nám trošku snižuje spolehlivost, ale dáme to takhle. Tak MK1 smažeme. Ale ne. Já jsem vybral špatný stíhač. Že jsem vylepšil právě ten klasický. A ten palubní už máme vylepšený, aha. Nebo nemáme? No, trochu ho máme vylepšený, ale dal by se vylepšit ještě víc. Tak tohle to byla velká chyba, jak se to jenom mohlo stát? Já vybral špatný stíhač, oni mají úplně stejný obrázek. To mě mrzí, to mě hodně mrzí. No a taky dáme konečně stavět ty nové letadlovky, který máme, který jsme od minula vylepšili. Nevadí, že ztratíme pár dnů výroby, protože jinak na to zase zapomenu. Máme toho tolik na práci s naší čínskou říší. Je potřeba novější super těžký bitevní lodě. No a samozřejmě další bonus toho, že půjdeme do války i v námořně, je to, že získáme nějaký námořní zkušenosti a budeme moct naše námořnictvo vylepšit ještě víc. Máme skoro 1000 volných vojenských továren a 25 loděnic. Dáme stavět nějaký lodě, když oni všechny potřebují chrom. Dáme nějakou loď, která nepotřebuje až tak moc chromu, třeba těžký křižník. A ještě přihodíme torpédoborce. Tady už pozor, jasný, tady už potřebujeme nějaký chrom, tak nějaký vezmeme od našich spojenců. Od velkého Mozambiku. Přidáme jim tím trošku i civilní továrny, jednu. A oni budou moct využít k tomu, aby si trošku to svoje území vylepšili.
Kdo z nás tady teďka nejvíc potřebuje civilní továrny? Samozřejmě, že velký Mozambik. Tak jste mi radili v komentářích, abych přestavil pár vojenských továren na civilní, což by samozřejmě šlo, ale to je docela zdlouhavý a jestliže máme 1000 vojenských továren nevyužitých, tak to by trvalo teda opravdu velmi dlouho. Myslím, že bude lepší spíš na našem území postavit nový civilní továrny, když budeme mít místo, což třeba tady v Americe bychom měli. Takže ano, přesně to uděláme. Dáme tady pak stavět civilní továrny. Aspoň na některých území, to zatím stačí. Tak jak to vypadá? Dostaneme se ještě na další stát vůbec dneska? Dobrý, brzy budeme moc naběhnout na Honduras a naše lodě už čekají před jejich přístavem. To jsem zvědav, jaký oni budou mít lodě. Když jich mají 12, mají teda 0 letadel, takže nemají žádnou letadlovou loď, ale pokud jste čekali, že Honduras má letadlovou loď, tak jste se spletli. Tak jste se hodně spletli. Tak co tu máme? Nepřiřazené divize. Ano, naši spojenci nám opět připravili spousty divizí. Čínská říše se připravuje na velký zápas. To skoro zní, jako kdybychom šli do války s někým, kdo je srovnatelně silný jako naše čínská říše, což se určitě neděje. Takže zatím, co ospravedlňujeme naši válku, tak pojďme anektovat čínskou Indii. Myslím si, že už je plně připravená se zapojit přímo pod čínskou říši. Takže jdeme na to. Ovládání poddaných. A kde pak je máme? Kde pak máme Indii? Tady to máme, čínská Indie. Přišel čas vás anektovat. Ještě na chvilku teda zachránila zpráva o tom, že máme hotový ospravedlnění válečného cíle proti Hondurasu, takže... Až dobijeme Honduras. Indii anektujeme potom. Takže teďka jdeme na tohleto. Protože samozřejmě, až anektujeme Indii, tak musíme udělat ještě pár dalších věcí, jako třeba to, že jejich armádu rozpustíme a získáme jejich vojenský personál pro naše využití, což je dost důležitý. Tak, čínská říše vyhlašuje válku. A samozřejmě teda, naše lodě velmi rychle se postarají o ty jejich. Doufám teda, protože víme, že tenhle ten admirál byl schopen ztratit celou čínskou flotilu velmi rychle. Už tady máme první boj, kdy jsme teda potopili jednu jejich loď. Lehký křižník, druhá úroveň. Další boj, takže další torpédoborec tentokrát. Další torpédoborec a získáme námořní zkušenosti, máme jich 63. Pomalu získáváme, ale teda je to hodně pomalu. Dokonce pilotní ESO bylo povýšeno. To znamená, že nějaký z pilotů, který právě startuje z letadlové lodě. No, dobře. Myslím, že jsme jim zničili už docela dost lodí. Kolik jich ještě mají? 6. Je možná ještě za chvíli doničíme. No a zatím teda pojďme tady zaútočit. Ovšem je tady pár problémů. Mají tam pevnosti. Navíc máme tady moc jednotek na jednom místě. A oni se brání, takže samozřejmě v obraně mají nějakou tu výhodu. A naštěstí tenhle ten generál má zrovna bořič pevností. Takže o 20% větší útok proti pevnosti. Výborně. Prorazili jsme. Takže jdeme dál. Učí se náš generál ještě něco, nebo už ne? Já mám pocit, že už ne, že prostě už se to zastavilo. Ne. Jestli se něco učí, tak velmi pomalu. Tak co, dokážete v horách a s pevnostma odolávat našim tankům? Chvíli možná ano, ale... Výborně, to by bylo... Další náš nepřítel je zničen. Takže anektujeme. Pokračujeme dál. Tak, za chvilku budeme moc napadnout El Salvador, což bude teda za nějakých 50 dní. 49, přesně. A pojďme ospravedlnit válku na další stát, který tu máme. Jdeme na to, bude to trvat 185 dnů. To není až tak moc. El Salvador má nějaký námořnictvo, má jednu loď. Má jednu jedinou loď. Tak, kde oni mají přístav? Tady. Výborně, to bychom měli. Samozřejmě pořád by k nám chtěli vstoupit do frakce. Můžete si taky všimnout, že tyhle ty státy nějak extra... nešikanujeme, neposíláme na ně atomové bomby ani nic takového. Opravdu tady je hlavně o to obsazení. A můžeme rozšířit Wolframové doly. Tak jdeme na to. Další Wolfram se hodí. Další suroviny jsou potřeba.
abychom jich měli opravdu hodně do zásoby. No a teďka už konečně na tu slavnou Indii, pojďme se na ní podívat, je na čase je anektovat. No a to by bylo, Indie je pryč, podívejte, jak se čínská říše zase zvětšila. Skvěle, a teďka ještě teda ta jejich armáda, co tady máme, je toho docela dost. Spousty různých jednotek, který mají někam třeba i namířeno v tuhle chvíli, takže to všechno prostě takhle zaklikáme. A necháme to vlastně rozpustit tu armádu úplně. Tady máme potom nějaký námořnictvo, který přesuneme do jejich přístavu. Co tu ještě máme? Tady nějaký jednotky, takže to taky rozpustíme. No a vojenský personál se nám zvětšil na 21 milionů, myslím si, že to je hodně dobrý. A máme teda z nich 36 lodí. Některé teda nejsou úplně naplno opravený, ale máme je. To je hlavní. Dáme pro ně teda novýho admirála. I když uvidíme, jestli vůbec takovýhle lodě budeme ještě někdy potřebovat. Myslím si, že možná ani ne, ale těžko říct, no. Nikdy se to nedá s jistotou říct, že ano, anebo že ne. Máme tu i nějaký jejich letadla, který teda vrátíme na sklad. No a teďka teda samozřejmě musíme udělat ještě jednu důležitou věc a to je zničit tyhle ty nové šablony, které se nám tady objevily, které jsou strašně nepříjemný. Takže jdeme na to, ale během chvilky bychom to měli mít, to je opravdu jenom takový prostě na odklikání si. No, výborně, už to skoro bude, no tak. Máme to. Tady máme zase jenom ty naše šablony, ty naše hlavní šablony. Vlastně máme tady ještě pořád tu dělostřeleckou šablonu. Víte, co je úplně úžasný? Teďka se třeba podívat na první díl z této série a porovnat to s tím, jak naše Manžusko vypadalo předtím a jak vypadá teď. Myslím si, že jsme udělali velký krok dopředu. Všechny státy, které teďka vidíme modře, jsou vlastně pod naší kontrolou, jsou to naše loutkové státy. Výborně, máme ospravedlnění válečného cíle proti El Salvadoru. Takže jdeme do nich, ale pozor, tady máme nějakou armádu dokonce proti nám. Tady asi odpor bude trošku větší. Na jednom území 14 divizí, na druhém 15, jestli to bude docela dobře vyzbrojený divize. Že nám to chvilku trvat, než je obsadíme, ale to nevadí, jdeme na to. Čínská říše vyhlašuje válku El Salvadoru. No, zkusíme nejdřív jen tak ručně ovládat ty naše tanky a zautočit s nima prostě. Jak si povedeme? No, zdá se, že si vedeme docela dobře, to jsem teda myslel, že budou silnější. Aha, oni mají pevnosti jenom v hlavním městě. Ale i tak jich mají tak málo, že je to nezachrání. Výborně, jejich armáda byla, řekněme, rozpuštěna, dalo by se říct. Myslím, že by se to tak nějak dalo označit jako rozpuštění celé armády. Takže El Salvador zabíráme přímo pod nás. Výborně, další stát odsud zmizel. Pokračujeme dál. Máme státy, na tenhle ten už ospravedlňujeme válečný cíl a to bude ještě chvilku trvat, takže dáme ten další, co je tady. Hnedka v pořadí. Výborně. Blížíme se k našemu panamskému průplavu. Sláva. Snad se k němu opravdu dostaneme. Máme volný civilní továrny, dneska nám ta výroba jde docela rychle. Tím, že jedeme na tu nejvyšší rychlost, tak všechno funguje, jak má, a všechno funguje, jak má velmi, ale velmi rychle. Tak, jdeme vylepšovat infrastrukturu na území Ameriky, protože tady je spousty nevyužitých surovin, který tím, že vylepšíme infrastrukturu, právě využijeme. To je zase velmi důležitá věc. Opravdu všechny území vylepšíme. Tak až k Mexiku teda. Tady jsou dokonce taky nějaký suroviny, takže super. To se nám taky bude hodit. Výborně. No a zase máme co stavět, máme co vylepšovat. Co by mě zajímalo, jestli se dneska dostaneme ještě na ten další stát, protože nevím, nechci, aby tenhle ten díl byl přehnaně dlouhý. Zatím teda pojďme omrknout naše další spojence, jak si vedou, protože na ty jsme dneska ještě ani nekoukali. Siam pro nás má 84 divizí, kterým teda vrátíme. Japonsko, no, Japonsko se teda vyznamenalo minule.
To pro nás má Izrael 8 divizí, toho dvě dokonce horský. Oni ještě staví horské jednotky. Což jak se ukázalo, tak když jsou moderní tanky, tak horské jednotky už moc nemají smysl, protože moderní tanky fungují taky jako horská jednotka. Skoro. Výborně, máme tady další událost ohledně přípravy války. Italové pro nás mají kolikže divizí? Kolik jich tam vidím? 129? Italové v tuhle tu chvíli už mají 535 divizí. Kolik mají Rusové? Rusové teda pro nás mají taky 87 divizí, takže je taky úžasný. Tady nic. Tak, Rusové mají 589 divizí, tomu říkám teda mocná armáda. Počká, co to tady vidím? My jsme na Rusko naštvaný, protože si nárokuje naše území. Aha. Dobře no. To Česká říše. 57 divizí, no. Ty tu armádu až tak moc silnou nemají, ale zase Česká říše má 93 000 letadel a 53 lodí, což je strašně důležitý. A to nějaký lodě přišli při válce s Amerikou. Česká říše je taková námořní velmoc společně s náma. A samozřejmě tady naše Německo už má taky 4 divize. Už mají taky velmi silnou armádu. Pak to tady ještě máme. 3 rakouské jednotky. Tady máme dokonce 5 jednotek, které patří k Albánii. 1 řecký tanky. 8 bulharských divizí. No, naši spojenci se teda snaží. Což je dobře. Pomalu se připravují na tu chvíli, kdy budou anektováni čínskou říší. Celý svět sjednotíme pod naší říší. A tím vlastně zamezíme jakýmkoliv válkám. Takže vlastně dalo by se říct, že přinášíme mír celému světu. No, možná se to dalo takhle říct. Tak, dáme si přípravu dalšího útoku. Protože zdá se, že tenhle ten stát ještě dneska stihneme. Za 25 dnů už to máme, takže ano, tohle to ještě dneska stihneme a to bude poslední stát, který dneska stihneme. Pořád ještě nemůžeme udělat to národní zaměření hora. Ne, nemůžeme. Bohužel, to ani už asi nikdy nebudeme moct. Nedá se nic dělat. Takže teďka už máme asi oficiálně hotový všechny národní zaměření, které jsme mohli udělat. Ano. Oficiálně máme všechny národní zaměření, no to je docela dobrý. Je docela dobrý to vědět. Proč nemůžeme válečnou propagandu? To by se nám docela hodilo. Máme podporu války 57%, takže nemůžeme, aha. A co se dá dělat? Pořád ještě můžeme vytvořit podzemní dílny. A můžeme vytvářet nekvalitní pěchotní vybavení. To nepotřebujeme. A je to tady, ospravedlnění válečného cíle je dokončeno. Takže jdeme na to. Vyhlašujeme válku. Poslední stát, který dneska obsadíme. Náš generál se o to už postará velmi rychlým útokem. A je hotovo. Tak tohle to bylo hodně rychlý. Tolik zastaralého vybavení na naše sklady. Výborně, máme tady přerozdělení, dokonce na tom území se těží i chrom, což se nám bude hodit, chrom právě potřebujeme, když pokud jsem koukal správně, tak je tam jeden chrom, dva dokonce díky infrastruktuře velký, no, aspoň něco. Takže nastavíme si ospravedlnění vážného cíle proti dalšímu státu, který nám tady stojí v cestě, ale každopádně z dnešního videa to bude už pomalu všechno, myslím, že dneska jsme toho udělali docela dost. Obsadili jsme spousty států, konečně jsme zničili Koreu a anektovali jsme čínskou Indii. Tomu říkám velký úspěch. Příště bychom možná mohli anektovat Japonsko. Když tak, jestli si myslíte, že bychom měli anektovat Japonsko, jak to napište dolů do komentářů. No a já doufám, že se vám tohleto video ze hry Hearts of Iron 4 líbilo, ale hlavně, že jste se u něj bavili tak, jako jsem se u něj bavil já. Protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru neboli lajkem. Pokud byste chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu. A pokud máte nějaký pokusím se vám na ně odpovědět, no ale hlavně se na vás budu těšit zase u dalšího videa.
Takže zatím čau!